strana 23 je nadepsána písemné násobení a já si prohlížím další žlutý rámeček. Tady vidím samou nulu, to bude o nulách. Pokud je druhý činitel zakončen jednou nebo více nulami, nuly se píšeme do výsledku a pokračujeme násobením vyšších řádů. Tak, 212 x 4000, tady jsou tři nuly, dolů s nimi do výsledku a potom násobíme vyšším řádem, čili těmi tisíci a násobíme jednotky. Takže 4x2 je 8, 4x1 4, 4x2 4 8. Tady 513 x 200, pouze dvě nuly a potom násobím od jednotek 2x3, 6, 2x1, 2 a 2 x 5, 10 a sepisuji po další řády. Pojďme si to vyzkoušet do třetího cvičení. Zadání vypočítejte, tak jdeme počítat. 638 x 700. Jsou tu dvě nuly, sepisují je do výsledku. A násobím tady z ty jednotky. 7x8 rovná se 56. Šestku napíšu, pětku přičtu později. 7x3 rovná se 21, plus 5 rovná se 26. Šestku napíšu, dvojku přičtu později. 7x6 rovná se 42, plus 2 rovná se 44. Výsledek tohohle příkladu 446 600. Tak tohleto je zmenší, ale tady jsou dokonce 3 nuly násobeno 6 Pojďme si to vyzkoušet ještě tohleto. Tak 156 x 6 tisíc. 3 nuly. Zepsat. 6 x 6, 36. Šestku napíšu, trojku přičtu později. 6x5, 30 plus ty 3, 33 a zase trojku. 6x1, 6 plus 3, 9. Tady 936 tisíc. Tak, snad to máme dobře, to uvidíme až za chvíli, až vy si zkusíte vypočítat něco, přerušíte si video a potom se podíváme na řešení. Tak, jak to šlo? Řešení. Já jsem tady měl u toho Ačka, to mám dobře a potom ještě u Cčka to mám taky dobře. Tak teď už vám s tím nebudu hýbat. Podívejte se na výsledky. Počítali jste dobře? Já si myslím, že ano. Je tam možná trošku obtížné, když máte tady sepisovat nebo dál podřády, které tady nejsou. Že jo? Tady dvě nuly jste sepsali. 3x6, 18, osmičku jste napsali a jedničku musíte připočítat později, tak si ji dáte takhle dopředu. 3x5, 15, 16, jednička k tomu a zase 3 x 8 24, 25. Jo? Tak, výborně, takže pokud vám tohle to nedělalo problémy, tak jste zvládli písemné násobení, kdy druhý činitel je zakončen jednou nebo více nulami.